Teď už se přesuneme k dalšímu týmu, který je zhruba přesně tam, kde by ho člověk čekal, tedy na pomezí skupiny o poháry a o sestup, a momentálně zažívá trošku smíšenou sezonu. Bavíme se samozřejmě o Bohemce, které se mimo jiné věnuje taky redaktor deníku Sport a eSport.cz Vojta Mán. Ahoj Vojto. Ahoj, děkuji za pozvání. Jak bys právě tedy tu sezonu Bohemky zatím shrnul? Ty jsi to řekl dobře, že bychom čekali Bohemku někde na pomezí skupin o sestup a takzvaně o poháry. Podle mě se tam oni čekali taky a jsou tam. Bohemka má výhodu nebo má v zádech to, že zvládá klíčové zápasy, které si sama určila jako klíčové s těmi konkurenty ze Zdola. Ale zároveň je v tom podzimu, jak ho zažívají několik nepovedených výsledků, dá se říct i trošku ostudných který trošku kazí dojem. No právě ty výsledky jsou docela klepce, které člověk v minulých sezónách úplně neviděl u Bohemky. A to 1-5 se Sláví, i když samozřejmě Klokani vedli po prvním poločase, jestli si to správně pamatuju, nebo to bylo minimálně 1-1. A pak to skončilo 1-5, pak 0-6 v Plzni, a to člověk úplně v těch minulých sezónách neviděl. Tak mě z toho napadá, jestli vlastně i na těchto konfrontacích s těmi nejlepšími, kdy Bohemka vždycky dokázala sehrát vyrovnané zápasy, minimálně třeba s Plzní, na tu se jí jako velmi dařilo. Tak jestli z toho taky jako lze vyčíst, a jestli to třeba nevidí i, dejme tomu, trenéři nebo vedení, takový jako lehký regres, navzdory samozřejmě tomu, že Bohemka, jak si ty sám říkal, je zhruba na těch pozicích, kde se jí dalo čekat. Nevím, jestli je to úplně regres, spíš hrají svoje možnosti, to, na co mají. Když si vzpomeneš na tu teď už předminulou sezonu s tím fantastickým pokoronavirovým nebo polockdownovým jarem, kde to dopadlo vlastně až ve finále, do finále skupiny Evropu, tak tam myslím, že i trošku věděli, že hrají nad plán. Teďka hrajou to, co si myslí, že by mohli hrát. Když si vezmeš výroky před sezónou, tak třeba i pan trenér Klusáček věděl, že tam někde se bude Bohemka pohybovat, že klíčový pro Bohemians je, aby byla rychle zachráněna, aby neměla ty sestupové starosti. Když se něco povede vejš, tak by to bylo hezký, ale primární cíl je nemít problémy s tím, že by zahučeli do těch úplně spodních pater. To se zatím daří. Lehká nevýhoda je, že se nedaří nahoru. Problém je, u Bohemky poslední týden to tak není, ale vlastně celý podzim byly bohemácké druhé poločasy. Když se podíváš na skóre prvních poločasů, a skóre prvních a druhých poločasů, ten rozdíl je obrovský. Oni, co se týče prvních půlí, vedli nad Plzní, vedli nad Spartou, vedli nad Sláví. A ve všech těch nad Plzní myslím doma, ne ten poslední týden v Plzni, ale po přestávkách vždycky to vedení ztratili. Tam byl obrovský rozdíl, a třeba hlavně Slávie ukázala, se Sláví Bohemians hráli v době, kdy se o Slávi říkalo, že je načatá, kdy není v takové té ideální formě. Bylo to na pomezí toho, kdy vypadávala z předkol, a i jsem měla problémy se stopery, se skládáním sestavy, s těžkým programem, tak i tam je Bohemians měli na lopatě, nebo ne na lopatě, ale měli je připravené po prvním poločase, ale po přestávce jim Slávie ukázala, já říkal, že prostě Slávie zařadila šestku v tom zápase, kdežto Bohemians měli jenom 5 rychlostních stupňů, a po přestávce se to tam sypalo, to samý ztráta se Spartou. No a teďka v Plzni, tam se doplatilo na starou bolest, která Bohemians pronásleduje roky, a v posledním týdnu se zase projevuje naplno, a to jsou zranění. No právě zranění jsou jedna věc. Člověk vlastně o Bohemce uvažuje jako o takové stálici teďka už v těch posledních letech, což je samozřejmě pro ten klub dobře, vzhledem k tomu, že dlouhá léta po
a vlastně jako dlouhá léta i před rozdělením republiky, tak to býval takový jojo klub, kterému se pár sezon podařilo, pár sezon strávili v podpalubí, teď už je to opravdu, jak říkám, ta ligová stálice. A řekněme si to vlastně na rovinu jako v tom, že Bohemka šla správným směrem v tom, že už se konečně nemusela spoléhat na tolik hráčů na hostování a má jich více těch kmenových. A má taky hodně fotbalistů, kteří už tam strávili několik sezon, hrají dlouho pospolu, ale taky už ta léta přibývají. A samozřejmě je otázka, jak se to na nich projevuje. Třeba když si člověk vezme Kamila Vacka, který tam zas není jako pět a více, ale už je to prostě několik sezon a je mu 34 let. Josef Jindřišek, to je jako, to si necháme jako samozřejmě zvlášť, to je ještě kapitola sama o sobě. Ale napadá mě i třeba Petr Hronek, kterému je 28 a je v tom středním věku, ale třeba loni, předloni měl vynikající sezony. A letos možná to až takové skvělé z jeho pohledu třeba není. Čekala možná Bohemka víc právě od těch stálic, od těch zkušenějších hráčů, že ji vytáhnou ještě dál, protože člověk si tak jako říká, právě to je ten klub, který dokáže se hrát dobré zápasy, dobré kombinace, jsou dlouho pospolu, vlastně to tam funguje všechno nějakým způsobem tak, jak má. Tak proč to nejde vlastně ještě výš a jestli třeba tohleto není jeden z těch faktorů, o kterých se dá bavit? Mám strach, že třeba u Kamila Vacka si to trefil, protože Kamil Vacek i přesto, že je se svojí kariérou, se svými zápasy za reprezentaci, by měl být jedna z těch větších hvězd týmu, tak vlastně není členem základní sestavy definitivně. Nevím, jestli hrál zápas v základní sestavě. Myslím, že jo, myslím, že nastoupil proti Pardubicím v základní sestavě. Jedna z těch ostud toho podzimu. A tam se možná ten věk i trošku skladba toho týmu, že nevím, jak se zvládají doplňovat na hřišti třeba s Romanem Květem, tam se to projevuje. U Petra Hronka bych s tebou nesouhlasil. Petr Hronek se má individuálně dobrý, ten poslední týden dal po krásné akci gól Karviný. A teďka dával i gól Jablonci, takže se projevuje i do čísel. Zároveň Petr Hronek si myslím, že dokáže odvíst pro Bohemku obrovskou práci. Na něm se projevuje určitá nezvyklá kondiční příprava Bohemky. Mně přijde, že je strašně nabušenej. A že do toho zápasu dává fyzicky hrozně moc. On je neskutečně aktivní při napadání, při rozvíjení akcí. V tomhle je pro Bohemku hrozně užitečný, i když to dlouho nebylo vidět na číslech, i když se mu třeba individuálně tak nedařilo. On hrál, zároveň hraje i na trošku nezvyklé pozici, já si ho pamatuju víc do křídel, teďka hraje víc ze středu a i tam dokáže splnit to, co se od něj chce. Je pravda, že tam toho po velkou část sezóny nebo po velkou část podzimu bylo málo navíc, že u něj nebyly takové ty kličky a průniky, na které jsme u něj byli zvyklí, ale odvede strašně moc práce třeba při tom napadání. Jasný. No ale mě právě napadlo třeba i jméno Jana Kovaříka, který samozřejmě se nepočítá mezi ty stálice, ale čekalo se třeba i v těch 32 letech nebo 33, kolik mu je. Tak já jsem si říkal, tyjo, ještě pořád je v něm strašná spousta potenciálu, protože v Plzni ty čísla vždycky měl. Vždycky, když nastoupil, tak dokázal na té ligové úrovni něco odvést a že v něm Bohemka opravdu získala trefu. A vlastně se mi zatím úplně nezdá, že by to chytil tak, jak třeba jsem si já od něj myslel osobně, ale možná, že jsem měl nerealistická očekávání. Možná v Plzni věděli, kdy nastal ten správný čas, aby trošku oživili i svůj kádr. Ale Jan Kovařík, budu to říkat po několikáté, ale kdo přijde do Bohemky, ten se zraní. A Jan Kovařík se zranil taky. Takže ten několik zápasů nehrál, měl tam, myslím, 6-zápasovou pauzu. Teďka se vrátil do sestavy, hrál jak v Plzni, tak proti Jablonci. Ani jeden z těch zápasů se mu nějak výrazně nepovedl,
Ale třeba proti Jablonci střídal po poločase a trenér Klusáček říkal, že tam taky mohla být nějaká jako zdravotní indispozice, že není úplně připravený. Takže čím si vysvětluješ, promiň, že tě do toho skočím, ale čím si vysvětluješ, že tam vlastně na Bohemce mají tolik zranění? Jako souvisí to třeba i s podmínkami, které v klubu mají, že třeba na tu regeneraci nebo prostě na tréninkové podmínky tam prostě není tolik peněz logicky? Tréninkové podmínky a tréninkové plochy se za, když si to vezmu třeba za posledních 10 let, tak se neskutečně zvedly. Před 10 lety Bohemians pendlovali po Praze a neměli kde trénovat. Dneska mají velmi dobře vybavenou základnu v Uhříněvsi se skvělou regenerací, ale těch zranění neubývá. Já jsem se o tom vždycky dávno narazil, bavil s panem Klusáčkem, který říkal, že by možná mohlo jít o plochy v té Uhříněvsi, o nějakou kvalitu těch ploch. Ale ne, přiznám se, že jak jsme teďka pár měsíců vlastně už let spolu nemluvili face to face, tak už na to nedošlo znova. Na druhou stranu zranění v Bohemce jsou obrovské téma. Každou sezonu a vlastně to omíláme pořád. I před touhle sezónou se říkalo, že 7 zraněných hnedka na začátku. A když vezmu poslední týden, tak si myslím, že bychom se dostali klidně i k 10, protože vlastně celá obrana vyautovaná do toho dlouhodobě zraněný Lukáš Hulka, který měl být základním kamenem vlastně celé hry Bohemky. No, to je pravda, no. To je prostě obrovská ztráta. Člověk, když si vlastně říká to, že když Lukáš Hulka je zraněný, teda když Lukáš Hulka je zdravý, tak Bohemka je opravdu tím konkurenceschopným týmem a má vlastně na ligovou úroveň velmi kvalitního stopera z mého pohledu. Na právě post středu obrany se musel při těchto indispozicích přesunout i Josef Jindřišek. Jako je to už samozřejmě v podstatě otřepaná otázka, ale ukazuje pořád, že na to má. Já si dovolím osobní poznámku, Pepa je nesmrtelný. Ale Josef Jindřišek věk nezastavíš, je mu 40 let. Brzo mu možná dokonce bude 41, teď si úplně nejsem jistý. Ale dokázal se zotavit ze zranění, které mu neúmyslně přivodil Dan Kestl na konci minulého ročníku, ale už ta regenerace byla delší. To byl těžší otřes mozku. Josef Jindřišek si vlastně nepamatoval, jak ten zápas dohrál, a i to trošku trvalo. Člověk si myslí, že standardně z otřesu mozku se člověk vymaní za 14 dní, a tady už to evidentně nebylo tak pohodové. Zároveň Josef Jindřišek může být i ve 40 letech neskutečně užitečný tím jeho přístupem, tím, jak má pod palcem kabinu, a nebo jeho vlivem na kabinu, a tím, že dokáže pomoct tam, kde je zrovna zapotřebí. Když před x lety, asi před 10 lety, do Bohemians přicházel, tak tehdy to byl back, tehdy to byl krajní obránce. Potom se z něj postupem času stala 6. Na poměry Bohemians s neskutečným ovládáním prostoru, který měl svěřený. A teď, když je potřeba, tak zales na stopera bez řečí. Bavíme se, jak se zbavil. To je takový univerzální šroubek, kdybych měl použít takovouhle, nebo spíš univerzální klíč, jako tuhle tu instalatérskou analogii. Jo, ve chvíli, kdy tam bude potřeba něco opravit, tak jdu se vsadit, že Pepa Jindřišek vezme tašku s náčením, nebo si přiveze tašku s náčením a jde opravat v dělíčku. Prostě co je potřeba, to Josef Jindřišek udělá. A ještě, jestli můžu, tak i se vrátil na toho krajního beka, hrál tam, myslím, v Boleslavi. A taky nebyl nejhorší na hřišti, ani když se ten zápas nepovedl. Jasně, jasně. Ale jako opravdu to, že pomalu v 41 piluje lineu, tak to je opravdu co říct. Ale celkově obrana je samozřejmě jedním z hlavních témat té první poloviny bohemácké sezony, vzhledem k tomu, že se 37, pokud to správně počítám, inkasovanými góly mají Klokani nejhorší obranu v lize. A samozřejmě hodně dělají ty
dva debakly, 1-5 a 0-6, to je v podstatě skoro až pomalu třetina těch gólů, nebo minimálně dvě pětiny. V každém případě i těch 26 proti ostatním soupeřům je jako docela hodně. Je obrana jedním z těch témat, které by se mělo řešit vlastně, nebo které se snaží na Bohemce řešit víc? A je to vlastně především podmíněno třeba absencí Lukáše Hůlky, nebo nějak systémově, nebo čím si to vysvětluje, že to tam vlastně až tolik nefunguje? Kombinací všeho. Nejenom absencí toho jednoho hráče, když se podíváš na soupisku Bohemians, tak by podle mého, ve chvíli, kdyby trenér Klusáček hrál svoji oblíbenější variantu na tři stopery, tak tam má Kestl, Bederka, Hůlka samozřejmě a v záloze třeba Vondra s Danielem Krchem. A teďka se hrálo v Plzni a z těchto pěti hráčů byl k dispozici jenom Kestl. Tohle se s nimi táhne vlastně celý podzim. To, že jim potom ty hráči, když jim hráči vypadávají z toho systému a musí se tam narychlo zaučovat nový, i Josef Jindřišek přiznal, že to pro něj jako je komplikace, protože najednou musí hrát jinak, hlídá jinačí prostor, musí si dávat na něco jiného pozor, tak je tam větší prostor pro nějaké nedorazy, chyby. Spousta těch gólů, které Bohemians dostali, padla po individuálních chybách. Takže je to kombinace víc těch faktorů, které jsi zmiňoval. Ve chvíli, kdyby, nebo až budou Bohemáci zdraví a až budou mít zažitý ten systém, který po nich Luděk Klusáček chce, tak myslím, že ta obrana může být velmi pevná a taky v posledních sezónách relativně pevná byla. No, když se přesuneme teď na druhý kraj hřiště a to tedy do útoku, tak tam se samozřejmě čekalo, že Tomáš Necit po tom, co v létě tedy neodešel do zahraničí, jak se mu taky nějakým způsobem, řekněme, slíbilo, že pokud ten zájem bude, tak že bude moc jít, jestli jsem to správně pochopil, tak teď ale září jeho kolega, a to David Puškáč, který je vlastně se řadí teď mezi nejlepší střelce v lize a fakt mu to jde. Na druhou stranu Tomáš Necit se do té základní sestavy nedostává a je tam místo něho třeba univerzálnější, řekněme, nebo pohyblivější Ibrahim Keita. Je to tak, že vlastně je to buď Puškáč nebo Necit, co to vlastně taky vypovídá trošku o kariéře Tomáše Necida, že už se teďka vlastně až tolik nedostává do základní sestavy Bohemky, nebo jsou tam spíše třeba zdravotní problémy, protože vím, že vlastně tam byly nějaké potíže, které ho provázely a chápu, že když prostě hráč není na 100%, tak je asi bezpředmětné se bavit o tom, co jsem teď nadnesl. Tak nás zkus tady v tomhle tom trošku do toho zasvětit. Máš pravdu, že Tomáš Necit měl nějaké zdravotní problémy, ostatně jako všichni, a zároveň se projevilo tentokrát v dobrém, že mají Bohemian celkem velkou konkurenci v útoku. Kromě Puškáče, Kejty a Necida, tam jsou ještě Jan Chramosta, který měl taky velmi zajímavou sérii, kde skóroval v několika zápasech po sobě. Plus tam je ještě do role Žolíka mladý Matěj Koubek, kterému se poměrně dařilo do otevřených obran. Ten zápasy, které Bohemka vyhrála, tak o dva góly, tak on je vlastně pojišťoval. Protože se mu daří ve chvíli, kdy má malinko klidu na zakončení, tak tam je. A to možná trošku schazuje roli Tomáše Necida, který na druhou stranu taky v některých zápasech může být velmi užitečný. Ale jak mají Bohemians, jak má Luděk Klusáček na výběr, tak místo pro útočníky je jedno nebo dvě, těch útočníků je pět, možná klidně i šest, kdyby jsme připočítali ještě Osmančíka, který je ale taky zraněný. Ale projevilo se krásně ta šíře toho kádru. A většině těch útočníků se relativně dařilo. Bohemians nemají problémy skórovat. Vlastně kromě Pardubic a Plzně nevím, v jakých zápasech neskórovali.
Je to vlastně docela nevyvážené, když se člověk vezme, že vlastně směrem dopředu to Bohemka má pořešené velmi dobře a směrem dozadu to už je léta, prostě, co se bavíme o tom, že by Klokani potřebovali nějakého, řekněme, jistějšího stopera nebo prostě někoho, kdo by tam tvrdil hru odzadu, když mám použít tohle to odporné kliše. Ale je to třeba problém právě pro Bohemku najít někoho, kdo by ve středu obrany mohl plnit tu roli, která se od něho čeká, nebo prostě třeba neřeší tuhle tu dysfunkci tolik, jakým způsobem by měli, nebo to prostě chtějí řešit úplně jinými způsoby. Já mám za to, že Bohemians všechny typy stoperů nebo i obránců obecně, který potřebují, tak je mají. Jenom jde o to, že nemohou nastoupit. Moje představa stoperské dvojice Kestl Hůlka, já si myslím, že by se na ně i skvěle koukalo, protože Lukáš Hůlka má výborný přehled, umí skvěle organizovat hru, je dobrý i v komunikaci, kdežto Daniel Kestl je tvrďák, který vlítne absolutně do všeho a který je ten, který, jak jsi to použil, dokáže tvrdit muziku. Ve chvíli, kdy Kestl zbyde jako jediný stoper, tak to logicky nemá tu kvalitu, nebo trošku to může vzadu hořet, protože kolem něj se to musí narychlo skládat. Kdyby se ta, až se ta situace ustálí, všichni ty hráči jsou pod smlouvou na Bohemce, tak to může vypadat podstatně líp. Jde o to, jestli při dlouhodobém zranění Lukáše Hůlky, který sice začíná po operaci kolene pomalinku rehabilitovat, ale pořád ještě není v tréninku s týmem a možná bude ještě nějakou chvílenku trvat, než bude v tréninku s týmem, tak jestli to nějak neřešit. Ale bylo by to nouzové řešení. Jestli ho Bohemians potřebují, to je na nich. No a když se vlastně zeptám, jak to teďka vlastně klape na Bohemce i z hlediska třeba nějakého toho trenérského tandemu Luďka Klusáčka s Erichem Brabcem. Vlastně kdo má v tomhle nastavení, co na starosti a jak jsou s tím spokojení vlastně všichni zúčastnění? Možná složitější otázka, než se na první pohled zdá. Luděk Klusáček a Erich Brabec jsou velmi sehrané duo. Když Luděk Klusáček prodlužoval smlouvu, tak jedna z jeho podmínek byla, aby měl k sobě Ericha Brabce. Když byla možnost pozorovat Bohemians při tréninku, tak oni jsou obrovsky rozdílní. Luděk Klusáček působí klidněji, když zařve, tak už se musí něco dít. Kdežto Erich Brabec je hlasitější ve svém základním nastavení. Mají to podle mého celkem zajímavě rozdělené. Erich Brabec třeba přípravu jednu s Duklou, myslím, že to hráli nějaký měsíc zpátky, tak už ji koučoval sám, ale to není nic nezvyklého, že přípravné zápasy koučuje asistent. A u Ericha Brabce myslím, že nechce zůstat asistentem trenéra do nekonečna. Jsou velmi sehraní s tím, že se zároveň mluví o tom, že jestli bude nějaká změna v realizačním štábu Bohemians, tak se do budoucna bude týkat spíš Ericha Brabce. Luděk Klusáček má důvěru vedení i přes nějaké ty nepovedené výsledky. Viz Plzeň nebo třeba Pardubice. Z toho pohledu vedení samozřejmě si musím zeptat, jaká změna by to měla vlastně u Ericha Brabce být? Erich Brabec nechce podle mýho být celou kariéru asistentem trenéra. Zároveň si nemyslím, že by to měl být třeba příští hlavní, že se o něm v tuhle chvíli uvažuje jako o příštím hlavním trenérovi Bohemians. Ale teď opravdu mluvíme o nepodložených věcech, které zatím nezazněly nikde oficiálně a nejsou potvrzené.
No, samozřejmě, kdo Erika Brabce zaznamenal třeba z komentářů v televizi, tak si dovede představit, že třeba v tom svém okolí dokáže být, řekněme, trošičku jakoby drsnější typ. Je to něco, co třeba zažívají i v Bohemce a co třeba může občas trošku přispívat k nějakým, já nevím, názorovým nebo vztahovým neschodám? Erich Brabec je hodně velký extrovert a dokážu si představit, že jeho styl trénování nemusí občas všem úplně sedět. Zároveň ale je to nadřízený těch hráčů. To znamená, že ve chvíli, kdy je nějaký kolektiv, tak oni ho mají respektovat. A není to nic nezvyklého a nic nepřirozeného, že by byl trenér hlasitější na hráče. Dokonce to v mnoha případech může být dobře a myslím, že to na něj i třeba Luděk Klusáček může ocenit. Jasný. No a nakonec, vždycky, když se bavíme o Bohemce v eSport podcastu, tak přichází na řadu i Dělíček a jeho plánovaná rekonstrukce. Děje se v tomhle ohledu zase něco nového po tom půl roce, co jsme se o tom bavili posledně? Teď musím být ještě opatrnější na to, co řeknu, protože když jsme minule mluvili o Dělíčku, tak ta reakce z klubu byla velmi divoká. Ale ohledně plánu na rekonstrukci se pracuje, platí, dá se říct, že v základu platí to, co jsme si říkali před půl, tři čtvrtě rokem. Byla podobná zima, takže myslím, že to bylo někdy před jaří. Ale je tam teďka jeden docela zajímavý krok, že se v Dělíčku ještě před koncem roku začne bourat. Nebude to ještě nějaká velká rekonstrukce hlavního pozemku toho stadionu, ale kdo v Dělíčku byl, tak ví, že do Vršovické ulice, do té hlavní, tam jsou dvě stavby, které docela hyzdí ten pohled na stadion od tramvaje, od Vršovické ulice, tak ty by měly jít k zemi ještě do konce roku, nebo těsně před Vánocemi se má začít s demolicí. Za mě je to zajímavý takový předkrok k tomu, že by ta velká rekonstrukce mohla začít a že jí ty lidi, kteří ji mají na svědomí, myslí vážně. Protože se tím, že se uvolní tenhle ten prostor, vznikne plac pro to, aby se tam v budoucnu mohlo něco dít. Aby se mohlo něco postavit, tak se musí začít bourat. A v tomhle tom je demolice zastavárny a kasína dost velký symbolický krok, který by mohl být i užitečný pro to, co se má dít dál. Tak uvidíme, jestli to bude jeden malý krok pro hezčí město a velký krok pro Bohemku. To byl Vojta Mann, redaktor deníku Sport a eSport.cz v dnešním eSport podcastu. Já ti moc krát děkuju, Vojto, že jsi našel čas, ještě navíc při svém volnu, a přeju ti všechno nejlepší do zbytku týdne. Díky moc za... A vám... Ahoj. Divákům a posluchačům přeju taky hezký týden. Vězte, že ve čtvrtek už vás na vyvrcholení evropských bojů českých týmů čeká taky velké dvojstudio deníku Sport a studia eSport.cz. To samozřejmě taky najdete v našem podcastovém feedu, jako i další hokejové podcasty a všechny možné další. A už samozřejmě od ledna vás čeká i velká změna tady v tomhle směru. No a do té doby se mějte hezky a nashledanou.